To je... Ježišmarja. A nebo můžeme... Co tam děláte, vole, já to ochodu. Píčo, jak tam lezu, jak imigranti normálně. Prostě jak imigranti do Německa. Giri, ty vole, halo, tě bol tak, ty jemky. OK, dámy a pánové, já si všichni vítám na začátku dalšího videa a máme tady další content z Rastu, další video z Rastu a samozřejmě zapojený naprat lajka na začátek, sdílnout tohleto video, mít hozený odběr, samozřejmě zvoneček, protože jo, když mě zazvoníš, budu ti chodit upozornění a hodit mi do komentářů zpětnou vazbu, co byste vidět nejradši za videa tady na mém YouTube kanál, jestli byste viděl raději 5M-ko, jestli bys chtěl vidět raději CS-ko, anebo Rast. Jinak, užij si video, nezapomeň naprat lajka a zatím. Hele, budem to asi otevírat. Tak máme žebře. No. Počkej, ta horní ture, ta je prázdná, jo? Jo. To je vydreněná tam, nemůže nic dělat. Tak jdem. Stať na to spoj. To nevím, co. Začala éra turbo raidů normálně. Ty čo, plný plyn jedeš. Ale furt zapomíň, že se furt dá do crafty, čo? Šel bych do toho pravýho teďka, akoby. Jo. Čo to je Kaťuša, no. No, tady je, tady už je slipper, tady vidím nožičky už, vole. Dá nahoru, tak. Nahoru, ne? Jo. Píče, dobrý. Někoho zvodeval, Royal. Bogu. A něco zastavil. Na stranu v kapse. A něco zastavil, ten cápek. No tak sem jdem. Bych šel. Sem bych šel. Jo. Tak ven. Ho? Hovno. Něče? Hovno. Bacha na turety, kluci, jo? Něco. Mám brokovnice. Šarko! Ty vole, 50 čarku. Poprvé. Máme čarku. Ale myslím, že pak pěknou, že jo? Až 10k. Raketomet. On to zastavil, něco zhajknul. Mrdit. Já bych šel do toho... O, zbíječky. A sem nahoru bych rovnou bomby. Sám do toho... Jsem takhle. Ještě mám dešne. Nahoru. OK. Tak kam? Počkej, ještě jednou. Tady jdem do spoje. Tak nahoru. Dobře. Se radši ani jehnu. To tě nezabije, tady není toto. Jo. A co bude? Tak počkej, nahoře? Tak sami ostřílím a hoší. Tady, počkej, nahoře? Já to znamím. Tady. OK. Kam? Někdo to netrefil, očividně. Hodně to netrefil někdo. Ani zavidí to, vole. Taky ne. Co? Jde stakované. Jo. To je... Ježišmarja. Co tam zahal? Jesus. Dobře, velmi dobře, Joker, velmi dobře. Počkej, já mám nějaký explant, nebo někdo... Ne, odvezdou, vole, do bohnic. Ten tyto explant, tohle, to ať nemusím napojit raketu, tady to má strom HBG 1. Co, kde, ukáž kde? Tady nahoře. To je to? Buchnu ty double lory, že jo? Protože tady je prostě... Nebo... To chce zjistit, no, co mají, jak to tu mají postavené. Počkej, a co jste splashovali, tady mají docela pomalu, no, ale to nepojde kvůli tomu, no. Budeme muset najít stejně nějaký nejvhodnější místo. Ještě 30.
Jo. Měří venku loďka. No a... Jsem do toho nakladil rožku, když jsem šel. Ten čtverec je největší část, no je to plus minus ve středu i tej ty místnosti. Tak do toho pravý hodně rožku, jo? Jo. Be standing. No jo, že mám rakety, tak bombě to. Já tam... No, to je tam vole, tam stíle určitě vole, už mám si. Ani pohledy se do mě vypadní vole, tam jsem vole. Ou, dává damage, to jsem si tě ubral. Pojď, vystřel. Jestli to mě nebudu kurva tady dole za těma dorama někde, tak já nevím. Tak zkusíme tady ty dveře. Zkusíme ty dveře, no. Zkusíme splešnout ty dory, no. Jsou další, to je... Vaniš. To je propojené tady. Tu jsou všude dory. Tady je to dokola, podle mě ty dory. Faja. Kolik to má? Nevím. Má... Vlastně. Jo. On něco... A tam už je, velké, jo. Ukaž. Hahaha, 15 žebříků, vole. O, amo, explore. Betny, goldky. 96. Tady je něco malé. Bien. To je takové, hej. Ale tady je to, tady je to. Tudy. Ty vole, jo, tady to je. Aha. Kurva. Dělej hrochu. Počkej, rozstřel. A dovnitř. Co cigáni se hrnou. Oh my god. Kurva. Dobrý. To se děl... Kameru, nechci jít kameru. Ty ve gíry, gíry. Ty p***, těch raketometů, ok. Komplimenty. Pět enek. A ty gíry, gíry. Ty vole, halo, tě boltek, ty jemky. Ok. Co tu raketáky, ale kde jsou rakety, jo? Ty vole, bedna, ty vole, a všechny alien ready, ty má někdo vkus, ty. Oh, těch styringů, kámo, jeboj, yeah, man. Rakety tu někde musí být, to není možné, aby tu nic neměli, hromada raketáků, ale jenom zápal na high velocity. No, to může dejít než jeden, to vyhám, to má, to vyhám, to vyhám, to vyhám, Už jedu. Jo, ještě to tady je kalach. To už jsem se a kde? Kam jste střílili? Tady to okno. Na tu bramboru. Tohle? Pogu, hele, mám mrtvola. Tady se střílili. Tu jsou hlavečka, se jsou hovnu. Pěkně, ještě můžu. Hezky to, hezky držíš plegál, hezky to. I'm coming home. Musíš takhle, vole, srát to. Dřevo. To jste... Tam není, je to v pohodě. To jste chtěli moc, ty ve, dřevo se nedal. Dřevo. Pič, tam lezu jak imigranti normálně. Prostě jak imigranti do Německa. Tady je zatím. Ty vole, ohňostroj! Co, jaký ohňostroj? Holy shit. Tam mají napojený ty turety všechny. Na midu, čeká tady vítá, dělej. Házej, uni, házej stream raketu. Do prostřed tam, hajde. Už a šup, do toho. Na ale, já se toho, bacha. Oh!
fakt dobrý, ne? Tak... To nebylo nutný. Takový násilí. A jenom to vyčeru.